to by být nějaký. Hlavná. Tak znova. Tak já to vypnu a jeden, no? To jsem já jsem kameraman, no, to jsem já. To točíš. Ne, jo. Jdem na to? Další divák. Ive. Další divák. Další divák. Táhni, to netočíš. Skákal, mě to stačí. Pěkně, už to skočil sám. Co je? To neviděl. On běžel za kopatlem se tomu. Kde jsem hetero? Co je? A tam není! Já tam nechci. Oh no! Jako to jsou hovada všechno jsou to hovada. Tak mě, Já jsem taky. pantoflí si netočil. Jsem taky v pantoflích. Tak můžem nebo co? Vlasy, já nesmím si vlasy. No, nechci to přijde. Dá vítr. Jdeme. A řeknu teď tak ty nohy, jo? Kde je ta nábojnice? Číslo 4. Jo, dobrý ukaz. Budí, koukni si pod postel. Tam není. To vylídlo. Vylídla nudno. Ne moc. Ale to neřekneš nebo co? Musíš mi říct. Dělej. Kdo tady není mohl být? Jinej. Jo, asi. to mohl být. Znova dělej. Řekni, jediný ten havran, co se říkáš. No je tady havraní a fízlové. Jdeme, pojďte, jdem. Kdo to mohl být? On byli tady jenom policajti a od pohřebáků. Od pohřebáku? To zní dost blbě. Dělej. Jak to bylo? Kdo to mohl být? Ne, počkej. No musel. Kdo to mohl být? No byli tady jenom... Ty jsem to ještě nezmáčkal, ty už. To natáč? Jdeme. To byl všechno. Kdo to všechno byl? Byli tady jenom... No, ještě. Jenom? Jo. Já jsem měl koho, Tak. Počkej, Pojď. Co tady děláte? Pojď. Půjdete se mnou. Co to? Teď. Klasický. Zavaž mu to, zvedni tu hlavu a zavaž mu. Těma rukama ti to zavážu klidně. Ježíši Kriste. Hele, ale jsem za něco odpovědná. Jsem tady posmekal. Normálně to zavaž, dělej. Možná tady někdo na čapé. Nás čapal. No, ale co by? A co by nás čapal? Dělej. Nech to. Co to zvážit? Ne, Honzu, vypadni. Dobrý? Ty smajle. Tak jo, jdeme na to. Jdem na to. Natoč na sebe teroristy. Já jsem to chtěla zkoušet. Počkej, já to čekám. Jsi terorista? Toto bude vražda století. Ten to dostane přímo do spánku. To je jasné.
Ten je jasný. Nemá šanci. Zasní, počkej, zasní. Rozsvíť, už se bojím. No, tam drží moc, počkej. Pojď. Pojď. Teď. Můžem. Pojď. Teď. Tým. Pojď. Kdo je tam? Teď. Kdo je tam? Já jsem se tak nějak nevšiml. Tady ten. Já jsem mě brnil. Dobrý. Dobrý, už si je zmátil. Kapáry. My jsme si gebě. Tohle bude váš náhradní byt. Kde je? Prej tvoje sestra. Na Honzíka. Víš, co je prezervativ? To je kondom! Tohle bude váš náhradní byt. U těchto dveří budete hlídat 24. Vidíš to? Pojď. Tohle bude váš náhradní byt. Zase to posral, to posral. Tohle bude váš náhradní pokoj. To znělo, jak bych chtěl ještě něco říct. Tohle bude váš náhradní pokoj. Tohle bude váš náhradní byt. Tohle bude prozatím váš. Pojď. To jsem to neposral já. Jdeme. Jdeme. Tak jo. Stojíš už? Jdeme. Tento byt bude... No promiň, ale můžu se koukat třeba tam. Ne. Ukaž se dozdí. Tento vyvolený. Zvládáte takovou dobu. Uhně. Vypadni. Zkazil to sám, já šíla to více nepotřeba. Už celou hodinu to dělali. A je to. Vycházím. Co se děje? No a dobře, tak vycházej. Já ti to mezi tím řeknu. Lopka, poprvé. Jo. Tento byt budete hlídat 24 hodin denně. Týdnu. 24 hodin denně v týdnu. A víkend jak to musí. Sakra, jen to basara. Dobře, tak můžem? Jo. Budete hlídat pořád. Jo. Jdeme. Nikoho sem nepouštějte. To mě rád. Pojď. Musíš je pořádně hlídat, budeme s ním chodit na pravidelné kontroly. První bude zítra. Neboli, počkej. Vypadni tam. Počkej, musíš do kapsy. Malá mám... Ježiš tam. Jdeme, no? Jdeme. Co tam děláš? No. Musíš... To už si sedla. Musíš je pořádně... Mám se už stravit, jo. Tak, ale Jdeme. Tělo.